Piráti porazili ve 20. kole první ligy Ústecký Slovan 5-0. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Miroslava Macha. Tak komu to byl dneska jasně lepší ve všech činnostech a my jsme se dneska nezasloužili vyhrát. A nyní domácí trenér Aleš Toter. Tak já si myslím, výborná atmosféra, za to jsme rádi a za to, že jsme udrželi čistý konto nebo Míra Hanuliáka. A myslím si, že nás dobil od začátku výborný pohyb a chuť do hry a ukázali jsme, co v tomhle týmu je a myslím si, že ten potenciál je ještě daleko větší a jsme rádi za jasný vítězství a děkujeme hráčům, jak k tomu přistoupili zodpovědně a myslím si, že to, že dneska si ty lidi opět ten domácí zápas užili a musíme takhle pokračovat dál.